Pěkný den, dámy a pánové, pojďme se podívat na vaše fotografie ze zadání, které bylo celé o dramatickém svícení portrétu. To znamená, cílem bylo vyfotografovat portrétní snímek, ale s nějakým výrazným dramatickým svícením. Co to znamená dramatické svícení? To znamená svícení, které pravděpodobně bude vyvolávat velký kontrast. To znamená, že budeme mít některé části toho portrétu, které jsou v naprosté temnotě, a některé zase, které budou velmi výrazně osvětlené. Takže dramatické svícení, pojďme na to, pojďme se podívat na to, jak se vám tady tohle to podařilo. Můžeme se pobavit možná i občas o té technice toho svícení, protože ta je tady to nejdůležitější, to, co mě bude zajímat nejvíc. První snímek, je tady tahle ta velice hezká, řekněme, silueta, kde ten zdroj světla je schovaný za tou fotografovanou postavou, to znamená, že vlastně my jediné, co vidíme, že je osvětlené, protože zepředu žádný zdroj světla nemáme, všechno je to jenom z té zadní části a jediné, co vidíme osvětlené, je vlastně ten obrys části těla, který tady vidíme. Přijde mi, že to je dobře zpracované, možná je tady, a tohle by bylo strašně těžké, umístit to světlo tak, aby vlastně nám osvětlilo možná tady tuhle tu část trošku víc. Jak by se to dalo řešit? Protože přece jenom tady tahle ta část té fotografie je to nejdůležitější pro mě. Tady chci vidět, aby tam je to rozpoznatelné, myslím si, že tady to splňuje, ale stejně bych tady v téhle té oblasti chtěl trošku víc detailů. Tady v té oblasti té brady a těch úst. Jak je možné tady tohle vyřešit? Čistě teoreticky, v těch vlasech budu mít tady vždycky relativně dost světla. Můžu samozřejmě modifikovat pozici toho světla, čím dál ten zdroj bude. Pokud bude přímo takhle vedle ucha, tak samozřejmě neosvítí v podstatě nic z toho, že to světlo bude tady takhle pryč. To znamená, že ani možná ty vlasy vzadu mi neosvítí, protože všechno se to odrazí od té tváře dál. Čím dál ho budu dávat od té hlavy, tím víc, řekněme, zpříma půjde na ty jednotlivé části to světlo, takže tímhle s tím by se dalo osvětlit, řekněme, některá část trošku více. No a potom další věc, kterou mohu udělat, je samozřejmě umístit třeba to světlo trošku jít dopředu, ale ne tak, aby mě přeteklo přímo do toho záběru, ale mohu zkusit trošku natočit tu hlavu, takže to vlastně nebude přímý profil, ale budu trošku pod úhlem a uvidím vlastně lehce nasvětlené, nejenom tu vyloženě 90%, nejenom tu hranu, ale uvidím trošku víc té plochy osvětlené. Takže něco takového by se natočit, vlastně pracovat s pozicí toho fotoaparátu a pozicí té hlavy tak, abych světlo měl stále schované za tím člověkem, ale fotoaparát nebo ten zdroj světla budu posouvat tak, abych vlastně nefotil přímo z 90% na tu tvář. Jinak ale tady tam ta fotografie si myslím, že funguje. Jediné, co opravdu, já bych tady zkoušel dát trošku víc důrazu tady na tu oblast, ale jinak si myslím, že to funguje perfektně. V podstatě to, by to byl opak toho, co děláme s tím prstem, ze kterého vlastně tady vidíme, že je osvětlená nejenom opravdu ta přední část z pohledu fotoaparátu, ale je tam osvětlená ta větší hloubka jakoby toho prstu. Každopádně, jak říkám, myslím si, že to funguje velice dobře, je to velice dramatické, určitě toto splňuje a je to pravděpodobně styl svícení, který ne každý bude zkoušet, takže za mě určitě minimálně za to palec nahoru. Tady máme velice hezký příklad toho dramatického svícení. Máme tady pravděpodobně všechno nasvědčuje tomu, že jeden zdroj světla, když se podíváme do očí, tak vidíme, že tam je ta jedna jiskřička, která nám ukazuje, i kde ten stroj vůči tomu portrétovanému je postavený. Je to velice hezký objekt, velice hezká hloubka ostrosti, máme perfektně zaostřeno. Říkám perfektně zaostřeno, máme zaostřeno na, řekl bych, zadní oko, možná trošku víc než na to přední, tady vidíme, že ta kresba je lehce měkčí. Většinou takové to nepsané pravidlo říká, že zaostřit na přední oko. U těch dramatických portrétů je to trošku otázka, protože to přední oko může být pak hodně skryté, třeba v tom stínu. Tady si myslím, že je ještě dobře viditelné, ale kdyby bylo třeba ještě trošku víc skryté, víc utopené v té tmě,
tak najednou vlastně ostříte na oko, které není vlastně vidět, a to zadní oko najednou bude lehce rozmazané. Takže pozor na to, tady na tyhle, na ta univerzální pravidla v uvozovkách, která říkají, vždycky přední oko má být ostřejší. Ono, když to přední oko vlastně není vidět, tak to viditelné oko by mělo být ostřejší. Takže jenom pozor na to. Pak je to samozřejmě o tom, třeba na které oko chcete dát důraz a tak dále, to se tam také pak projeví. Líbí se mi ta barevná paleta tady v tomhle případě, kde to je všechno do takových chladných tónů, ale, je tady důležité, ale leťovka nám vychází, myslím si, velice dobře. My tady můžeme zkusit třeba přidat fotografický filtr a podíváme se. Toto by byla určitě už příliš oranžová pleťovka. Když to vypneme úplně, možná jsme i s tou barvou té kůže lehce na takovém chladném nádechu. Možná, že něco tady v téhle z té oblasti, to znamená lehce přiteplit jakoby ty stíny. Samozřejmě nikdo neříká, že ta pleťovka musí být jako perfektně oranžová. Nikdo asi nechce, aby jsme vypadali žlutě, nikdo nechce, aby když to tady přepnu na chladný filtr, tak aby ta pleť byla fialová nebo něco takového. To bychom určitě nechtěli. Myslím si, že tak, jak ta fotografie je, tak je příjemná, ale možná ještě teďka vidím, že přece jenom ta mikina, ta kapuce tam odhazuje trochu takových, řekněme, zelených a namodralých odstínů, že bych lehce přidal teplou. Vidíme to i v těch fousech, že tady nám vznikají takové v podstatě až zelené a modré nádechy. Takže jenom tohle, pokud to není vyloženě cílem, tak bych jenom si pohrál s tím vyvážením barev. Ale ta fotografie, říkám, mluvím o ní tak dlouho, protože je to perfektní snímek, který je velice hezky exponovaný, velice hezky komponovaný. Takže jenom díky tomu se o něm dá mluvit a všechny ty věci. Vyvážení bílé pak už je hodně kreativní třeba záležitost, kterou každý bude vidět trochu jinak a taky záleží hodně na tom, jak kdo máme, pokud vůbec, kalibrovaný monitor. Tak, tohle je třeba varianta toho, kdy to jedno oko je v podstatě téměř celé utopené ve tmě. Tady tohle fotografie je velice dobrým příkladem, myslím si, toho, kdy máme snímek, který pokud by byl vyfocen s různým svícením, tak bude působit výrazně jinak. Pokud by tady tenhle ten snímek byl vyfocený s lichotivým čelním světlem, kdyby ta modelka byla celá osvětlená, vyhladilo by to tu pokožku, bylo by to opravdu lichotivé svícení takzvaně, tak si myslím, že by ten výsledný efekt byl výrazně jiný, i emotivně. Ta fotografie by byla výrazně pozitivnější, bylo by to o krásných vlasech té modelky, o takové důstojnosti a vznešenosti. Takhle s tím směrovým bočním svícením je to, působí to na nás mnohem dramatičtěji a působí to tak nějak až jako nepříjemně lehce ta fotografie, vyvolává ne úplně pozitivní emoce. Najednou se nezasoustředíme na krásu té postavy, ale soustředíme se na to, že tam je možná nějaký problém, že tam probíhá něco, že ten člověk třeba není úplně nejšťastnější v ten okamžik, i když to gesto je, by mělo evokovat možná nějakou pozitivní emoci, tak vlastně je tady trošku kontrast mezi tím svícením a tím, co to v člověku vyvolává. Takže tohle je klíčové u toho svícení. Toto je to, proč vy byste měli využívat zdroje světla ve váš prospěch, abyste podtrhli to, co chcete na té fotografii ukázat. Proto třeba u fotografií, které se týkají fashion focení, když se snažíte vlastně zachytit produkt, prodat ten produkt, málo kdy, čest výjimkám, ale málo kdy uvidíte nějaké výrazně dramatické svícení. Většinou je to na čelní světlo, jemné světlo, žádné velké stíny, pokud to není opravdu něco hodně uměleckého, protože chcete, aby vynikl ten outfit, aby vynikla ta modelka, která ho prodává, a aby to všechno vypadalo velice příjemně a velice hezky. Nechcete přemýšlet nad nějakými emocemi té modelky nebo něco takového. Všechno to má být pozitivní nálada. Hlavně má vyniknout opravdu ten outfit jako takový. Nesnažíme se do toho vkládat žádné další hluboké emoce, nic takového.
Pojďme na další snímek, ať se tady u toho nezastavíme na hodiny a hodiny. Tohle z toho, já si myslím, že kvalitativně, teďka myslím technicky, tady ta fotografie by potřebovala trošku pomoc. Myslím si, že by se tady takovýhle snímek, který má potenciál, dal vyfotit, ale je to pravděpodobně nějakým starším fotoaparátem, menším fotoaparátem nebo možná mobilním telefonem. Takže tady vidíme, že se dostáváme do problému, co se týče technické kvality toho snímku. Samozřejmě ani ta Facebook konverze tomu nepomůže. Na druhou stranu, čistě nápadem, tady tohle to není vůbec špatná fotografie. Já se teďka dívám, že mám celou dobu špatné zobrazení, takže se jenom rychle přepnu zpátky a už se nebudeme vracet. Takže omlouvám se za ten ořez na začátku. Nicméně, když se tady podíváme, tak máme tady velice dobrou myšlenku toho využít tu linii toho klobouku tak, aby jsme podtrhli vlastně ty tvary a ty, jak jsem říkal, linie toho oděvu a krásně nám to izoluje tady tenhle ten líbivý úsměv. Zastínuje nám to oči, což ale v podstatě vůbec nevadí, protože tady jde opravdu hlavně o ten úsměv. Dalo by se s tím trošku pohrát, je tady pár drobností, které se mně nelíbí, tady tenhle ten kontakt toho stínu a koutku úst, ten není pro mě úplně příjemný. Možná, že se tady tahle ten záběr nebo ten klobouk dal nasměrovat tak třeba, aby zakrýval i to druhé oko a ta linie toho klobouku mohla být tady, ten stín pak mohl být tady a ten úsměv mohl být celý krásně otevřený a tak dále. Takže dalo se s tím trošku pohrát. Ale jak říkám, minimálně z toho nápadového hlediska je to velmi dobrý nápad. A tady takovýhle nápad, když máte a máte tu možnost, že máte zajímavý model, který bude fungovat na téhle fotografii. Proč bude fungovat? Protože je tam ostrá linie čelisti, takže vynikne tady tahle ta spodní část, která je osvětlená, která přitahuje pozornost díky tomu, že ji tam směřujeme právě tím světlem. Takže tohle to máte zajímavý klobouk, je škoda to neofotit víc. Je škoda zastavit se třeba na jedné fotografii a nevyzkoušet tady 10-20 fotografií. Je to věc, o které se málo kdy mluví, ale málo který snímek vznikne na první dobrou. Často i portrétní fotografové mají dlouhou práci, proto portrétní fotografování netrvá 3 minuty. Někdy může a někdy velmi velké lukrativní placené zakázky můžou trvat třeba 3 minuty, ale tam už se pak projeví to, že ten fotograf má za sebou 10 let praxe a přijde a vidí a tak nějak je schopný, ale i fotografové, kteří za sebou mají dlouhé roky focení portrétů, tak často bukují na 30 nebo 50 nebo 60 minut tu jednu fotografickou sezení, občas i déle samozřejmě, ale často na hodinu, aby tam mohli pracovat s tím modelem, aby z něho dostali nějaké emoce a tak dále, aby mohli zkoušet různé nastavení, protože každý člověk je trošku jiný a pro každého bude fungovat něco trochu jiného. Takže nesnažte se, i když je v zadání portrét, v podstatě nechci říkat odbít to, ale snažte se pracovat s tím modelem, snažte se pracovat s tou fotografií a zkoušet různé další varianty. Podívat se na tu fotografii a říct si, jo, tohle by mohlo být ještě třeba trošku jinak. Tak, pojďme na další snímek. Rozhodně dramatické svícení. Máme tady jeden krásný výrazný zdroj světla, který působí fakt jako takový světelný granát, jak říká Scott Kelby, který prostě vytváří velmi dramatické svícení, vidíme, že tady opravdu některé ty oblasti jsou naosvětleny výrazně, některé jsou osvětleny, potom to světlo samozřejmě upadá. Toto vůbec není špatný formát. Mně jenom napadlo, když se tak na ten snímek dívám, jak by ta fotografie vypadala například u nějakého takovéhleho ořezu. Kdybychom se dostali prostě blíž k tomu fotografovanému a dostali se na nějaký větší detail té osvětlené tváře. Mohlo by to být také zajímavé. Čeho si asi všimněte, když se vrátíme zpátky k té fotografii původní, že ta svíce není postavená přímo před tím fotografovaným, ale je trošku z boku, je trošku blíž k fotoaparátu, to vypadá, takže nám osvětluje více tady tuhle tu stranu tváře, proto i třeba tady ten stín za tím uchem není tak výrazný a navíc to vypadá, že tady máme nějaký další zdroj světla, který osvětluje tu košili nebo ten oděv, který ten
chci říkat košili, ale prostě ten oděv, který ten člověk má na sobě, takže vidíte, že se dá ta fotografie takhle jakoby zpětně rozebrat i z hlediska toho, co je osvětleno, co není, kde zhruba se ten ty zdroje světla nebo ten jeden zdroj světla nachází. Tak, toto je velmi dramatické svícení. Zase tu fotografii jsem vybral. Na začátku jsem to neříkal, pro ty, kteří jsou tady noví, tak klasicky je to 10 náhodně vybraných snímků a 10, které jsem vybral já ze všech těch, které lidé nahráli k nám do skupiny. A tenhle jsem si vybral proto, že se mně líbí, že tady je použití nějakého barevného zdroje světla, které nám tam dodává ještě samozřejmě výraznější tu zase emoci, kterou ten člověk nebo kterou ten autor chce v nás vyvolat. Ať už je to přidání nějakého barevného gelu před třeba blesk, nebo může to být, vezmete si pauzák, vezmete si červený fix, poškrtáte ho, přebarvíte ho a dáte ho před nějakou lampičku a najednou máte v podstatě barevný gel, který upraví to světlo, které které od toho zdroje světla přichází. Takže dá se tohle, dá se samozřejmě koupit nějakým způsobem zabarvená žárovka, nebo se dá obarvit žárovka, a nebo, jak už jsem říkal, dají se sehnat i barevné gely. Občas třeba k velkým LED světlům jsou i barevné takové průhledné desky, které můžete dát před to světlo a oni budou fungovat. Takže tohle je fotografie, která zabere. Líbí se mi tím s tou středovou kompozicí, ten takový zlý úhel, který je tam ze zhora trošku, tmavé oblasti pod očima, které ještě zdůrazňují jakoby tu náladu té fotografie, ale vybral jsem ji především díky tomu, nebo kvůli tomu použití toho barevného světla. Toto je další zajímavé použití nějakých objektů, které dáte mezi zdroj světla a toho fotografovaného člověka. V tomhle případě je to nějaká textura, nebudeme se tady domýšlet, jestli to je větvička, nebo jestli to je nějaká látka, nebo něco takového. Já bych tady u téhle fotografie zmínil jednu věc. Mně se strašně líbí tady to oko, které je tady krásně prosvětlené. To tmavé oko je zajímavé. Řeknu zajímavé, protože nejsem si jistý, jestli je to dobře nebo špatně, že vlastně tady vidíme, že nějaká výraznější část přechází přímo přes něj. Díky tomu ta fotografie, pardon, působí trošku jinak. Na druhou stranu nejsem si jistý, jestli by mi nebyla příjemnější, kdyby i tady tohle oko, samozřejmě nebude nikdy osvětlené tak, jak tady tohle, protože to je vyloženě ve škvíře, která nám tady vzniká kolem těch, já budu říkat, větviček. Ale tady tohle z toho oko je takové hodně zapadlé teďka a působí to zase ta fotografie díky tomu trošku jiným způsobem. Působí to výrazně dramatičtěji. Působí to, jak kdyby jsme se snažili zachytit nějaké dvě odvrácené tváře jednoho člověka. Takže pokud je to portrét, který vznikne v kolekci, a teďka se nechci nikoho dotknout, ale vznikne v kolekci, fotografujeme lidé, kteří se léčí ze schizofrenie, tak to dává smysl. Dává smysl mít to jedno oko velmi světlé a to jedno úplně zatmavené a ukázat jakoby na dvě odlišné části toho člověka. Něco takového. Ale pokud to vzniklo náhodou a jenom to je tam jen tak, možná, že ten efekt by byl hezčí, nebo ta fotografie by byla hezčí i pro toho portrétovaného, kdyby obě ty oči byly osvětleny. Nebo osvětlené, ale pokud to má mít nějaký význam, pak je to samozřejmě ku prospěchu věci. Což ten význam u jedné fotografie občas nevynikne, hlavně když my tady máme fotografie, které mají tak nějak obstát sami o sobě, ale v případě nějaké série fotografií, v případě toho, že snažíme zdokumentovat nějakou věc, tak samozřejmě ne vždycky se to dá říct jednou fotografií, občas ten příběh kolem hraje roli. Tak, tady máme snímek, který je hodně dramatický. Tady vidíme, že opravdu tady přecházíme, když se uděláme ten histogram, z naprosté černé do téměř úplně bílé. Tady v téhle, hlavně to triko, je tady velmi zářivé a do toho i v tom pozadí, ale i tady kolem těch očí je to hodně, hodně tmavé. Otázka je, proč tomu tak je u tohoto snímku?
Přijde mně to, že tady trošku narážíme na to, že to je takový efekt jenom proto, aby tam byl nějaký efekt. Ten pohled, který ten pán má, je takový, já bych řekl, příjemný, takový, není tam žádná agrese, není tam žádné drama, které by se tam odehrávalo v tom pohledu. A proti tomuto svícení mně úplně nejde ruku v ruce. Pravděpodobně to vzniklo v nějakém přirozeném světle, kdybych si měl tipnout, ale je to případ fotografie, kdy mě to nejde proti sobě. Kdybychom se vrátili zpátky k tomu červenému snímku, který jsme tady měli, tak tam musím říct, že tam to, i ten výraz byl takový jako zlovolný, takový ďábelský úsměv. Tomu podporovalo to svícení. V tomhle případě mi to nejde proti sobě. Je to dramatické svícení, které vytváří velmi dramatický efekt té tváři, ale výraz té tváře je v podstatě pohodový. I ten rozeplá bunda a všechno tady jde vlastně trošku proti tomu svícení. To je to hlavní, co jsem chtěl, abyste si tady odnesli z tohohle zadání. Že to svícení má odtrhovat náladu toho snímku. Může občas vytvářet úplně celou náladu toho snímku, ale v tomhle případě to minimálně pro mě jde trošku proti sobě. Tady mám příklad, který jsem musel vybrat. Příklad, kdy opravdu je tady, kdy se z toho portrétu, zatímco tady, jsem tady mluvil o nějakých příběhových v podstatě záležitostech, kdy se snažíme určit náladu toho člověka a tak dál, tak tady díky dramatickému svícení jsme schopni udělat z toho portrétu v podstatě čistou grafiku, kdy ten vůbec to není o tom portrétovaném najednou, je to, ten je tam čistě opravdu jako subjekt, jako je tam jako objekt té fotografie, ale je to čistá grafická záležitost, kdy máme radost z těch linií a tvarů a tak dále. Perfektní fotografie a zase úplně jiný přístup, než jaký jsme viděli do té doby. A tady máme jeden snímek, který se mně už hodně líbil. Vzniká nám tady opravdu v podstatě, nechci říkat, že to je úplně high-key fotografie, ale máme tady v podstatě dvě takové oblasti, které jsou osvětleny, všechno ostatně zahaleno temnotou. Líbí se mi tady to, že zase ty oči jsou zakryté, takže je to takové trošku tajuplné, takové vyzývavé. Možná zase ten dotek tady toho klobouku s tím okem je velmi na hraně. Už to působí lehce nepříjemně tady tahle ta oblast, kde v podstatě už bych čekal, že už je to takové, je to fakt na hraně, takže člověk sahá po tom místě a chtěl by tam vidět něco trošku víc. A nebo méně, samozřejmě pak to nebude mít takovou velkou vizuální váhu. A tady, když se podíváme blíž, tak tady opravdu vidíme už, že tam leze část i toho očního bielma jako takového. Takže pozor tady na tyhle doteky a drobnosti, které se spolu prolínají, ale jinak mně se to líbí, že se nám tady vytváří v podstatě jeden trojúhelník a druhý trojúhelník a všechno ostatní je zahaleno v temnotě a zároveň, ale ten snímek vypadá příjemně vyplněný. Takže hezká fotografie. Tak, tady zase snímek, který vypráví nějaký příběh, to dramatické svícení tady hraje dobrou roli a v podstatě co nám to vytváří? Kdyby tady byl jenom ten člověk sám o sobě, tak my si dokážeme domyslet vlastně, že je nějaké celé třeba nebo něčem takovém a smutně vyhlíží. Ale díky tomu, že se tady jakoby ta mříž spojuje přímo s tím člověkem, tak ten dopad té fotografie je mnohem výraznější, protože my cítíme, přímo na tom člověku vidíme ten efekt té mříže, který je tam propojený s tím výrazem. Takže tohle je to zase perfektní použití a nemá opravdu v podstatě nic, co bych tady té fotografii mohl dodat. Je to velice, velice hezký záběr. Velice dobře vymyšlená fotografie. Tady byla na začátku určitě myšlenka. Tak pojďme na tenhle snímek další. Teďka zkusím trošku zrychlit, teď nestrávíme moc přes půl hodiny. Každopádně tady tohle to zase dobrý nápad využití světla. Vytváří nám to tady celkem hezký snímek. Nejsem si, že tady muselo být tolik toho negativního prostoru. Možná soustředit se víc pak na tu linii té tváře a hlavně na to oko, které je tady vysvětlené. Tak si myslím, že by fungovalo trošku lépe. Líbí se mi, že tady není to
ta křivka toho těla úplně zabitá, ale máme tady hezky zvýrazněný vlastně ten krk tady tímhle s tím drobným odrazem i tou lopatkou. To znamená, že to tělo nezůstává pouze siluetou, ale jsou tady některé linie taky osvětlené a hodně to přidává té fotografii, si myslím. Zvažoval bych, zda nejít tady, zda si nehrát trošku víc s tím ořezem, jestli takhle je to úplně to nejlepší a zároveň nevím, jestli bych nepřemýšlel o tom eliminovat tady tyhle ty vlasy z té osvětlené části, tak aby ta osvětlená část byla jakoby co řekněme nejčistší, aby tam nelezly do toho tady nějaké takovéhle linečky, ale zase mluvíme o tom, protože to je dobrý snímek. Tady tohle je krásný případ toho, kdy to svícení podtrhuje tu dramatickou pózu nebo ten dramatický výraz toho člověka. Líbí se mi i to zarámování, které tady vzniká tou kapucou, všechno ostatní v temnotě. Myslím si také, že nejsme úplně černobílí, že tady je lehký náznak nějakých teplejších odstínů v té tváři, takže s tím absolutně nemám problém, ale ten výraz je tady naprosto perfektní a to svícení to potrhuje. Tady fotograf šel dohromady s tím subjektem a vytvořil. A řekněme, že suma obou těch prvků dohromady je větší, než každý z nich separá. Tak, tady máme, řekněme, nějakou celkem hezkou momentku zachycenou. Je tady zase výraz, který je dramatický. V tomhle případě tady máme světlo, které osvícení, které nám vytváří. Je to určitě zase, přecházíme tady z výrazně tmavých do výrazně světlých. Všimněte si toho, že ten přechod je velmi jemný v tomhle případě. Že tady máme velké oblasti, kde vlastně přecházíme přes různé odstíny šedé a tak dál. Ten nejdramatičtější přechod je tady v některých těch částech, kde opravdu je vidět, že svítíme hodně z boku, a ta druhá strana prostě tváře je naprosto schovaná ve stínu. Ale pro mě těžko říct, jestli takhle tmavé oči, možná, že kdyby byly světlejší, tak by to bylo údernější ten snímek, že bych viděl vlastně, jak to řeknu, i tu zlobu v těch očích trošku. A že by to pak bylo výraznější. Co se tady podařilo dobře, je pracovat s nějakým případným odrazem ve skle těch brýlích, jestli to opravdu je sklo v těch brýlích, což je samozřejmě trik, který se používá často, že se použijí duté brýle, ale tady v tomhle případě se tady, ať už je to tak nebo tak, tak to, že tady není žádný odlesk, je velmi dobře, ale já bych přemýšlel o tom, jestli nedostat nějaký náznak světla aspoň do těch očí, což se může vyřešit spoustu způsobů. Můžeme odrazit malé množství světla zpátky a ono oko je velmi reflektivní, takže vynikne, i když to vlastně nebude mít žádný velký dopad na zbytek té tváře. Třeba člověk se může trošku víc natočit směrem k tomu zdroji světla a pak by se nám třeba tady tahle linie posunula o kousek na, řekněme, teďka je není úplně uprostřed, je řekněme trošku z našeho pohledu, vlastně dobře je to vidět třeba na té bradě, kdy řekněme, že tady máme tu středovou osu, tak je trošku posunutá z mého pohledu napravo. Kdybychom tu tvář lehce natočili, tak tu osvětlenou část možná dostaneme někam semka, ale to by možná stačilo k tomu, aby jsme dostali světlo i do toho oka. Takže těch způsobů, jak se s tím dá pracovat, je spousta. Já bych tady zase ještě bych si s tím pohrál a eliminoval bych některé rušivé. Více rušivé prvky. Tak tady je zajímavá technika, která vlastně vytváří tu texturu na tváři, ne, pardon, na řekněme těle té modelky, ale tvář jako taková zůstává osvětlená čistě. To znamená, víme, že tady je několik zdrojů světla, kde tady používáme nějakou, nechci říkat voštinu, ale nějakou pravděpodobně látku nebo něco, co nám vytváří tady ten zajímavý efekt, ale pak tady nějaký další zdroj světla, který osvětluje tu tvář. Ten výsledný efekt je velice, velice zajímavý a dalo by se s ním zase, podle mě, ještě trošku hrát a vymyslet tady spousty různých fotografií. Mně se ten efekt velice líbí. Myslím si, že to
ta kombinace vlastně tady téhle z té jakoby textury na té tváři a té tváře tak je velice dobrá. V tomhle případě mně to přijde, že to je v podstatě, řekněme, fashion nebo boudoir, jestli chcete, fotografie, která je tady spíše toho uměleckého charakteru. Já si myslím, že tohle by se dalo i perfektně použít pro nějaké, řekněme, víc příběhové fotografie. Každopádně, abych taky něco vytknul, protože se vždycky snažím u té fotografie, myslím si, že ten nos je dobrý, tady ten dotyk, že tam není ten dotyk s tváří, takže tady si myslím, že ten úhel je v pořádku. Možná bych si pohlídal tady tu bižutérii, myslím si, že bez ní by ta fotografie byla trošku čistší. Na krku to asi zůstat může, ale zase mě se pak tady bije vlastně stín toho prstínku, s tím stínem, který tady chci. Možná bych to prostě tak nějak lehce ten snímek vyčistil. Myslím, že třeba prstínek zůstat může, ale ty náramky, nevím, jestli mi něco přidávají té fotografii, tady ta nožka, tady tahle celá část vlastně té asi košile nebo něčeho košilky, tak si myslím, že tam je možná zase trošku navíc. Takže pohlídal bych si tady tyhle drobnosti a možná vyretušoval pak třeba tady takovýhle zdroj světla, který se mě odráží na nějakém nehtu a vlastně tu fotografii tak nějak doladil, protože ten nápad je tam velice, velice silný. Tak, tady máme portrét, který pak už přechází do toho, že vlastně vidíme jenom tu jednu část tváře a z té druhé tam toho nevytáhnu z toho JPEGu, možná v nějakém, samozřejmě v tom původním snímku by to šlo, ale v tom JPEGu nevytáhnu už nic, takže já tady zruším tu úpravu. Tohle je na mě možná už příliš velký ten kontrast, protože tady jsme opravdu na hraně přepalu vlastně tady v téhle z té části tváře a tady naopak je to úplně černá, vidíme to na tom histogramu tady vpravo nahoře, že v podstatě tady máme dotyk na té pravé straně a na té levé je to výrazně utopený v těch stínech, takže tohle za mě já bych byl trošku jemnější s tím nástrojem. Samozřejmě dají se udělat fotografie, kde to bude extrémně vytažené, téměř tak, že tam nebude v podstatě šedá, že tam bude jenom černá a bílá. A už to bude taková zase hodně grafická záležitost. Tady u tohohle snímku mě to vlastně, vždycky si zeptejte, co vám ta technika dává do toho snímku, proč ji chcete použít. Já bych nechtěl, aby jsme je používali jen tak pro nic za nic, jenom proto, aby jsme to vyfotili, ale aby nám to ten snímek posunulo nějakým způsobem. U některých snímků je potřeba měkké světlo, u některých je potřeba temné světlo. Tohle je třeba snímek, u kterého to dramatické svícení ve mně vyvolává. Že ten model je v podstatě nějakým způsobem třeba kárán zrovna, nebo zpytuje svědomí, něco takového se děje. Jo, stojí tady ten pohled zhůru, je tam nějaká autorita, která mu dává za vyučenou. I to, jak je tady vlastně schované to oko za těmi vlasy, tak působí takovým trošku v tomhle okamžiku submisivním charakterem pro ten portrét. A celé to tady dává smysl a opravdu to dramatické svícení tady podtrhuje pro mě to, že to je nějakým způsobem jako dramatická ve smyslu vážná situace. Což tady pravděpodobně je vzhledem k tomu pohledu. Takže tohle to za mě funguje. Kdybych zase měl vypíchnout něco, co bych rád viděl, možná nějaká jiskřička světla v tom oku, která by tomu ještě dodala větší hloubku, tak by se mi líbila, že zase dostat tam nějakým, tam opravdu to nemusí být něco, co by osvětlilo celou tu část té tváře, to oko je velmi reflexivní, takže jakýkoliv zdroj světla, který třeba i nebude svítit vlastně vůbec tím směrem hlavním, to znamená rozsvítit tam nějakou baterku vzadu nebo třeba ledku z telefonu, která bude svítit jenom nahoru, tak je klidně možné, že ji dokážeme nasměrovat tak, aby nám tady vytvářela ten hezký odlesk a vlastně to nebude mít na tu expozici žádný výrazný. Tak, tady máme něco, kde si myslím, že krásně ilustruje, že oči jsou opravdu to důležité na fotografii. Co je ale na tomhle snímku neskutečně zajímavé, je, že platí zase jedno takové to velké pravidlo, které říká o portrétní fotografie. Můžete zřezat hlavu ze zhora
ale neměli byste nikdy řezat bradu. Ta linie čelisti je pro nás nesmírně důležitá. V tomhle případě ty oči jsou natolik výrazné, že ta brada vlastně nám až tak moc nevadí, že na tom snímku není, protože ten pohled je tak řekněme průbojný, nebo je tak důrazný, že v podstatě to, že tady je absence té brady, tak možná, že kdybych vám to neřekl, tak se na to ani nebudete soustředit. No. Líbí se mi tady ta barevnost, řekněme výrazně červené rty, ale ta pleťovka je tady velice dobrá, vyniknou tady pak ty zelené oči. Za mě tady tohle to funguje, velice hezký portrétní snímek. I zase to rámování, které nám tady vzniká, tak funguje velice, velice hezky. Poslední dvě fotografie, pojďme na ně. Tady tohle je snímek, u kterého původně jsem si myslel, že není dobře zaostřený, ale ono, když se podíváme na to oko, tak ono vypadá, že to oko ostré je, což vzhledem k tomu, že to je foceno pravděpodobně tady přes nějaké sklo, tak není vůbec jednoduché. Je to zase dobrý nápad fotit tady přes nějaké sklo, dostat tam jakoby zase nějakou texturu, ale tentokrát ne tím, že nasvětlím přímo tu pleť, ale nasvítím vlastně tu nějakou skleněnou desku, která je mezi námi, nebo nějaký prostor, který je mezi námi, nějaký objekt, který je mezi námi, tak si myslím, že může vytvořit velice hezký efekt. V tomhle případě i ve spojení s tím výrazem třeba, tak to působí jako, že zase chtělo si s tím trošku víc pohrát. Je to taková trošku kombinace momentky v tom výrazu s kombinací toho efektu, což se mně nehodí moc dohromady. Tady v tomhle tom případě to chtělo, což občas může být těžké, já vím, ale vypilovat ten výraz opravdu přesně tak, jak chtěl fotograf. Tady tohle je takový téměř jako zadržovaný úsměv, mně to přijde takový jako už jsi mě vyfotil, což si myslím, že je prostě potřeba nějakým způsobem překonat. Měli jsme tady fotografie, kde ty výrazy, kde ty tváře byly opravdu vypiplané k dokonalosti a tady tohle je trošku v kontrastu s tím, kdy je to taková opravdu na hraně momentky, řekněme. Pak máme tady tenhle ten snímek, který je zase hodně umělecký. Není to žádná výrazně příběhová fotografie, ale je to spíš o té práci se světlem. A já bych tady jenom zdůraznil, jak jsem mluvil o těch jiskřičkách v očích několikrát. Dívejte se, jak strašně moc to tomu portrétu pomůže, když tam ten fotograf dostane ten odles, dostane tam tu jiskřičku, kterou, pozor, klidně můžete i dokreslit v některých případech. Jenom dávejte pozor na to, aby to stále dávalo smysl z hlediska toho svícení. Bylo by nešťastné, kdyby jsme vyretušovali tady tenhle ten hlavní zdroj světla, což se dřív dělalo. Dřív ty highlights v očích byly takovým velkým varovným signálem u spousty portrétních fotografů a často se retušovali pryč, aby tam byla ta zornička celá, aby tam bylo celé to oko vlastně zachované. Ale dneska naopak není vůbec problém tam i někdy nějaký ten odlesk klidně i dokreslit. Takže jenom tady říkám, dívejte se, jaký to je obrovský rozdíl oproti tomu, když tam vlastně v těch očích nic nevidíme a ty oči jsou součástí toho snímku. Měli jsme tady snímky, ve kterých oči nehrály vůbec roli nebo byly naprosto schovány, takže tam samozřejmě není potřeba s žádnými jiskřičkami pracovat. Tak, mně se tady líbí ta barevnost jinak a abych to nějakým způsobem zakončil, tak myslím si, že to dramatické nebo dramatičtější svícení, které nám tady vytváří tu jakoby tmavší stranu té tváře a samozřejmě výrazný stín toho nosu, tak působí dobře. Co je tady zajímavé, je, že se autor rozhodl vlastně nespojit tady tyhle ty dvě věci takovým tím klasickým rembrandtovským trouhelníčkem, kdy všechno ostatní je ve stínu, ale je tady v podstatě jenom tmavá oblast tady a tmavá oblast tady a ten dotek v téhle z té oblasti není. Takže zajímavé rozhodnutí, které nám tady zase vytváří takový trošku jiný efekt takového trošku motýlka nebo takových přesýpacích hodin, který je ale stejně tak zajímavý. Takže tohle to byly vaše snímky portrétního dramatického svícení, které musím říct, že spousta z nich opravdu měla to, co já chci, aby jsme tady u nás ve skupině měli. Aby ty snímky měly nějakou myšlenku a aby to zadání podtrhovalo tu myšlenku. To znamená, ne, aby to bylo jenom vyfotím krajinu v takovém a takovém světle, aby to bylo, ale tak, aby to všechno do sebe hezky zapadlo a aby ten suma těch jednotlivých technik, které použijeme,
byla větší než jenom jejich součet, což je suma. Ale víte, co myslím, aby spojení těch věcí bylo větší než jen součet jednotlivých částí. Tak. Takže tolik k zadání dramatického portrétu a my se vidíme zase u dalšího někdy příště nějaký následující týden. Mějte se krásně.